Nadstrážmistr Michal Přecechtěl pracuje na pozici hasič od roku 2008. Aktivně se věnuje soutěžím TFA, kde pravidelně dosahuje vynikajících výsledků, a to nejen na soutěžích v České republice, ale rovněž na evropských a světových soutěžích. V loňském roce získal na světových hasičských hrách v Jižní Koreji hned 3 medaile, přičemž nejcennější byla zlatá. Michal Přecechtěl přispívá významnou měrou k pozitivnímu vnímání práce hasičů veřejností a šíří jejich dobré jméno nejen v České republice, ale i ve světě.